vlastně probíhalo to tak, že zazvonil zvonek a kolegyně přišla k bráně a byl tam pán. V ruce držel igritovou tašku a na vodítku fenku. Tato fenka se neustále domáhala té igritové tašky, tak což už bylo dosti podezřelé. A zjistili jsme, že v té igritce už má vlastně jedno štěňátko, čerstvě narozené. Bylo poznat, že vlastně je právě že čerstvě prostě po porodu toho prvního štěněte, takže okamžitě jsme ji přenesli do tepla, prostě do pelechu, kde potom během několika hodin dorodila další 4 zdravá štěňátka. Tak štěňátka budou odběru po 20. prosinci, jedno už je zadané a budou očkovaná, očervená i načipovaná. A jako vánoční dárek moc tady tuto větu nemáme rádi, protože vždycky to musí být opravdu s takovým nějakým přesvědčením, s odpovědným uvážením, protože je to přece jenom závazek na 10 až 15 let.